Tak dobrý večer. Já bych ráda mluvila o svých láskách, o srdečních záležitostech. To je jedno z nich. Je to práce japonské šperkařky a dělala malé předměty, které můžete najít v kapse. A ono sama říká, že vlastně do nich vdechla esenci přírody, aby vlastně působila imaginativně na městského člověka. Tak další moje láska je voda. Já se zabývám mýdlem a co by mýdlo bylo bez vody. A voda je vlastně pro mě i takový symbol času a toho, jak je ten náš život neuchopitelný a jak je úžasný v každém okamžiku. Tak to je jedno z malých mýdel, které mi zbylo z dětství. Já jsem jako dítě prostě kradla všechny ty úplně malé, krásné předměty na umyvadlech a celá rodina mi v tom zabraňovala. A já prostě vždycky jsem dojatá z těch úplně křehkých, zbylých struktur, ale samozřejmě vždycky za tím mýdlem vidím toho člověka, ten jeho kontakt, ten dotek. A mýdlo vlastně je tak obyčejná věc, ale pro mě strašně důležitá v tom, jak zrcadlí právě toho, ten hmat a ten dotek toho člověka. To je jedna úžasná paní z vesnice. Když jsem se začala zabývat vlastně tím mýdlem, které jsem chtěla vytvořit, tak jsem samozřejmě musela zakotvit u lásky, což je oblázek a kameny. A mně přišlo hrozně zajímavé vlastně brát jim tu barvu a tím vlastně vždycky jsem objevovala úplně úžasné struktury. Tak moje láska vlastně taky je grafický design. Tohle je práce Maria Corradiniho a je to plakát k diplomové práci, kde vlastně jsem poprvé takhle vlastně uvedla ten koncept mýdla na průmce. To mýdlo vlastně nemá žádný znak ani jméno. Je to jenom překlad vlastně do brailu a znamená to soup. A chtěla jsem právě úplně vyčistit ten předmět od slov a od pojmů a nechat to jenom prostě na tom hmatu a na těch smyslech právě. Takhle to vypadalo, bylo to 12 tvarů, úplně od nejmenších po největší, protože mi přišlo hrozně hezké, když prostě děti mají nějaké tvary prostě, které jsou jim bližší a zase pro nás jsou důležitější třeba větší tvary. Další láska, design supermarket. A vlastně to byl takový první start. A taky se vždycky říkám, jak je důležité vlastně potkat v tu správnou chvíli správné lidi. Takže můj mýdlový anděl byl Honzík Plecháč, který mě zavolal a přesvědčil mě, že určitě prostě se mám účastnit. A díky němu teda vlastně jsem vyrazila na ten start. Další láska je samozřejmě inspirace japonském. A vznikla vlastně kolekce, která se jmenuje Zen a jsou to černé a bílé mýdla. A mě prostě strašně fascinují zenové zahrady a všechny ty rituály a věci. Tohle je edice, kterou jsem navrhla pro obchod Kubista. Oni slavili narozeniny a úplně se to nabízelo vlastně udělat takovou dekadentní a trošku vlastně i takovou jako oslnivou kolekci. A taky mám hrozně ráda vlastně ty krabičky a grafický design a věci kolem toho, takže jsem udělala takovou vystřihovánku, takže si člověk může udělat takovou malou koupelnu pro mýdlo i s chladnou a teplou vodou. No, tak tohle je láska k mým zákazníkům. Oni mi vždycky píšou, jak mají ty mýdla rádi, jak je mají v těch skříních a jak jim pak všechno voní. Tak jsem jim udělala takové plastové pouzdro a tam je napsáno, že to mýdlo sice není pes, ale ať ho venčí, že voní všude, tak ať ho nezavírají v těch skříních, ať se užijou. A první zákazník mi napsal, že má úžasnou bílou skříň a že ho potřebuje. Tak tohle je edice Nostalgia. Je věnovaná ženám a vlastně obsahuje složky jako kravskou mléčnou syrovátku. A já jsem k tomu chtěla vrátit jako všechnu tu péči, která mi byla věnována, když jsem byla jako dítě. Tak tohle je práce Karen Zadrik. Já prostě vždycky mi vyrazí dech a
je to velká láska, že ještě vidíte jednu fotku. A je to právě vlastně na její pohled na tu kolekci Nostalgie. Tak tohle je letní edice, protože jsem od ledna pěstovala takový speciální parfém, který byl založený na tom, že měl ochlazovat. A jeho doba vlastně zrání měla být 4 měsíce, takže měl být hotový v květnu, ale ty věci prostě žijou svým životem, takže to bylo až v srpnu. Tohle je a o tom se chtěla hrozně dlouho mluvit. Tohle je edice pro obchod Lída a pro mě vždycky je hrozně milé, když člověk potká osobnosti, které už mají nějaký svůj pohled. A něco je navrhné a třeba díky tomu objeví materiál, který potom použije pro úplně práci, která by ho asi nepotkala. Takže plastové síťky, síťovky, to je taková velká láska moje. Tak to je úplně poslední obrázek, to je aktuální láska a je to láska k herbářům a k bylinám a k věcem. Takže objevuju to, co už dávno bylo objevené a prostě přicházím na to, co už dávno lidi znali jako skvělou věc. A je to prostě úžasné. A chtěla jsem říct, že... No.